Takže ahoj, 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 tady Martin. Ahoj, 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 tady Martin. A dneska si budeme povídat o tom, ne co vy byste měli dělat, když nemůžete spát. Já vám v tomhle videu prozradím, co dělám, když já nemůžu spát. Samozřejmě, když všechno selže, vždycky je tady onanie. Ta zabere vždycky. Protože to se člověk unaví. Já jsem chtěl říct, že se člověk vyšťaví, ale nevím, jestli by to bylo jako úplně nejvhodnější. Takže to se člověk unaví, ať je tedy chlapec nebo dívka, u dívek se tomu říká malinko jinak, ten efekt je pořád stejný. A samozřejmě vyplaví se mu hormony štěstí, endorfíny do mozku a tak dále, bla, bla, bla. A ten potom samozřejmě utlumí tu svoji mozkovou činnost a dovolí vám plynule přejít do REM fáze spánku. Tak to byla taková trošku medicínská poučka o tom, co dělat a jaký vliv má onanie na spánek a co dělat, když nemůžete tedy spát. A já bych vám řekl takový svůj postup, co dělám já, když nemůžu spát. Víte, když nemůžu spát, tak si zpívám. Jenomže to zase nemůžou spát ti lidi okolo. Takže to je takové. Ale když nemohu spát a jsem tu třeba sám a není tady Davídek, tak si vezmu knihu. Krásná kniha na nespavost. Je nespavost. Ne, je to opravdu, je to takový hororový psychotriller. Fakt se to jako pěkně čte, už jsem za polovinou. Když nemůžete spát, vemte si jakoukoliv knihu. Nemusí to být zrovna tahle, ale jakákoliv kniha. Pokud se ale nechcete třeba před spaním bát a tak dále, tak samozřejmě bych zvolil a já volím úplně jinou literaturu. Já volím literaturu tohoto typu. Ano. Jemné, hezké, milé, něžné příběhy. Není to Červená knihovna, ale opravdu se to velmi hezky čte. Ty příběhy jsou plný lásky, naděje, smíření se lidmi s Bohem, lidmi s lidmi a tak. Takže skutečně ten mozek a tu vaši hlavu připraví na ten krásný spánek. A potom se přistihnete, že spíte, rozumíte, takhle na zádech. S tou otevřenou knihou, která vám svou vlastní vahou spadla na vaše prsa. Nebo u chlapů asi ne na prsa, ale jako na oblast prsou. U holek spadla na prsa, tam se to dá pochopit. Ale budeme tedy říkat, že vám spadla na oblast jaksi prsou toho hrudníku, kde jsou prsa. A když už ani tohle nezabere, tak si vezmu Bibli. A tam vím, že ta zabere vždycky. Protože, jak se říká, Bůh uspává. Ale Bůh uspává v tom dobrým slova smyslu. Je krásné, že on vám dovolí zapomenout na to ošklivé, co se ten den stalo, co se odehrálo, co jste si prožili, čím jste se trápili a tak. Tak on to takhle odfoukne a fakt spíte. Já teda zcela určitě. No a když opravdu už nevím, kudy kam, tak si dělám s Dádou
bylinky tedy na spaní. Odkaz na video vám dám sem někam, kde máte i recept na ty bylinky, i ten poměr, v jakým se ty bylinky míchají. Někteří lidé si psali o ten recept, já jsem jim ho dal, natočil jsem o tom video a teď mě chodí zpátky ty reakce, že je super, děkuju, po mnoho, mnoha měsících jsem se vyspal, vyspala a tak. A mě to strašně nabíjí tou pozitivní energií, je to fakt to super. Jo? A když nechcete šáhnout po bylinkách, nebo se vám zdá, že byste ten poměr nezvládli a tak dále, tak existují i různé bylinné ekvivalenty na spaní v tabletách. Jo, vybalil jsem to a Dáda si k tomu čuchnul a říká, je, vždyť to smrdí jako naše bylinky. A pak jsme si přečetli teda složení a zjistili jsme, že tam jsou v tom ty samé bylinky, které si děláme před spaním každý večer s Dádou my dva. Takže ano, akorát je to čistší, nemusíte vařit čaj, louhovat bylinky, čekat a tak dále. Ale samozřejmě to zaplatíte, to je dané. Jo? Tam to je prostě, tak to je. Takže já doufám, že se vám video o tom, co dělám, když nemůžu spát, líbilo. Doufám. A věřím, že mi zachováte svůj přízeň, že budete lajkovat, komentovat, že budete sdílet a že budete zvonit na zvoneček. A nezapomeňte, milujte se a množte se. Takže ahoj, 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 to byl Martin.